Dagmar Patrasová, herečka, která si svými písničkami získala veliké sympatie dětského publika. Dádo, na co si ráda vzpomínáš ty ze svého dětství? Nebo ještě líp, jaké jsou vzpomínky na tvoje dětské Vánoce? Tak Vánoce pro mě vlastně je nejkrásnější vzpomínka na období mého dětství. Spousta pohádek, období, kdy je celá rodina pohromadě. S maminkou jsme pekli vánoční cukroví, s tatínkem jsme se chodili koulovat, stavět sněhuláky a zpívali jsme vánoční koledy. Ale hlavně ten slavnostní, krásný okamžik, kdy je rodina po štědrovečerní večeři, zazvoní zvoneček a otevřou se dveře do pokoje, který byl celý den tady úplně zamčený, a objeví se vánoční stromeček a pod ním dárky. Myslím si, že bychom měli zachovávat pro děti tyto krásné vánoční tradice, vánoční atmosféru, protože naše děti si to opravdu zaslouží. Při štěstí prostřem si na úhru zbílí.